Zdraví vás dámy a pánové, doufám, že se dnešní video užijete a nezapomeňte zanechat like, ale ještě předtím nezačne samotné video, rád bych poděkoval a přivítal zároveň nového člena, Fandu. Fandu, děkuji ti za zakoupení členství na tomto kanále, moc tím podpoříš tento kanál a ještě jednou děkuji. A nesmíme upomenout zmínit také Kiki, která má úroveň temná duše. Členové na úrovni temná duše získají automaticky to, že budu přištění před začátkem samotného videa. Takže pokud chcete, přidejte se k naší rodince pod duší a podpořte tento kanál nějakým tím finančním obnosem. Samozřejmě tímto vás nenutím, abyste se kupovali členství. Je to čistě na vás, ale pokud si už členství pořídíte, tak k tomu získáte určité výhody. Něco jako věrnostní značky, emotikony a tak dále. Takže pokud máte zájem, Nebojte se dát těch pár slušným na pro svého oblíbeného... ...který vypastil. <laughs> Dobrá, nebudeme teda zdržovat a jdeme na video. Přeji příjemný poslech. Minulý rok jsem se poznal s cápkem jménem Jack Dresko. Po většinu případů to byl pohodář a nakonec jsme se stali dobrými přáteli. Jinak, já jsem Eitan a dokončuji vysokou školu. <laughs> Nebo snažím se jít teprve dokončit. Víceméně, jak jsem říkal, já a Jake jsme se stali dobrými přáteli. Konec konců jsme také přišli na to, že máme stejné zálepy. Měli jsme rádi stejné hry, měli jsme rádi stejné filmové žánry a taky jsme měli vůbec stejný styl oblékání. Samozřejmě, měli jsme i jiné kamarády, to jo. Ale nikoho z nich nezajímaly věci, co zajímaly mě. Bohužel toto všechno se změnilo v loňské zimě. Jake se začal bavit s jednou holkou ze třídy, Elisou. Netrvalo dlouho, on ji pozval ven a začal spolu chodit. Nejdřív jsem měl velkou radost a přál jsem mu to, neboť neměl zrovna štěstí s holkami, takže bylo hezké vidět, že se našel někoho, kdo ho na rovinu miloval. Častokrát jsme byli venku všichni tři a ukázalo se, že Elisa je fakt milá holka. Krucež, dokonce jsem snad chvílemi žárlil, asi měsíc poté, co spolu začal chodit, jsem si všiml, že Jake přestal chodit ven s jeho kamarády a začal se víc věnovat Elise. Došlo mi, že je to normální. Hodně lidí rádo tráví čas více s jimi milovanými a popravdě na tom není nic zlého. Pořád jsem se s ním vídal a hráli jsme spolu po škole hry, tak jsem nad tím tolik nepřemýšlel. Ale pak věci začaly být... Um, divné. Jednou jsme třeba já a Jack čekali ve frontě v jídelně. Jídlo na naší škole nebyl žádný luxus, ale pořád to bylo poživatelný. Tehdy jsme si dali trochu na čas, takže fronta už byla dost dlouhá, ale nic na co by jsme nebyli zvyklí. <laughs> Asi jsme si měli trochu pospíšit. Zasmál jsem se. Jack nic neříkal. Halo, stále spíme? Vtipkoval jsem, přičemž jsem ho jemně drkl do ramene. Zmlkni. Zmumlal. Jeho odpověď mě odradila, protože z jeho hlasu a postavení jsem usoudil, že je vyloženě naštvaný. <laughs> Jen tě škádlim. Odpověděl jsem. Co pak se smálo vyspal nebo co? Tahle fronta je skvrně dlouhá. Musím se odsud dostat. Pár studentů na nás začal zírat. Jake si toho všiml. Ohledl se a vyjel po jedného hoce. Máš problém, Dívku zamrazilo a pevně stiskl ruku její kamarádky, která stála hned za ní. Vole, co ti je? Uklidni se. Zřvoj se na ní. Nevím, proč se tak choval. Toto nebyl on. Jake neřekl ani půl slova. Otočil se směrem ke dveřím a vyběhl z budovy. Po tomhle incidentu jsem s ním nemluvil. V hodině jsem se snažil upoutat jeho pozornost, ale marně. Po pár dnech jsem se přestal snažit. A po týdnu Jake přestal chodit na hodiny. Jednu noc jsem se na chodbě potkal s Elisou. Už jsem měl skoro po škole a byl jsem připravený se vrátit do pokoje. Ahoj Eliso, řekl jsem s úsměvem. No ne, ahoj, Aidne, řekla, úsměv mi vrátila. Z jeho velkého úsměvu mi ale běhám ráz po zádech. Proč působil tak šťastně, když její kluk evidentně šťastný není. Upravil jsem si batoh, než jsem pokračoval. Tak co? E, co je s Jakem? Je v pohodě? Lesa pohledla nahoru, jako by se snažila vyřešit matematický příklad. Podívala se zpět na mě a zvesela odpověděla. Je naprosto v pořádku a popravdě líp mu nikde nebylo. Dobře, řekl jsem nepřesvědčený. Jinak mohla bys mu prosím vyřídit, že líp mu nikdy nebylo. Skočila mi do řeči. Tímhle mě celkem vykolejila. Nevím proč nebo čím to bylo, ale najednou jsem měl z té holky takový neblahý pocit. Odešla a nechala mě tam stát ve velkém zmatení. Po chvíli jsem se z toho tranzu probral. Tohle je debilní, říkal jsem si. Prostě mu zkusím zavolat. Už jsem to zkoušel dřív, ale vždycky jsem to vzdal, když mi docvaklo, že to nezvedne. Tu samou noc jsem se rozhodl, že ho prozvoním a jestli by nechtěl přijít. K mému úžasu to zvedlo. Čus. Řekl. Nazdar chlape, jak je? To jsem se. Co bys rád? Um, je s tebou všechno pořádku? Poslední dobou jsi nevypadal zrovna nejlíp. Ticho. Halo. Jsi doma? Jo, pro... Jdu k tobě. Po tom, co řekl, že je na cestě zavěsil... Nebudu si hrát na hrdinu, dost mě tím vytěsil. Jeho hlas zněl až panicky, jako by se chtěl za každou cenu dosat z té situace, ve které byl. Asi tři čtvrtě hodiny po tom, co zavisil, jsem uslyšel zaklepání. Nazdar! Pozdravuji jsem Jake, co stál ve dveřích. Snažil jsem se tvářit, jak nejít v klidu to Co jsem ho spatřil, tak mi bylo jasný, že s tímhle týpkem je něco špatně. Ahoj. Pošeptal, přičemž jeho oči střílely zleva doprava. Jsi doma sám? Zakýval jsem hlavou a toho chudáka pustil dovnitř. Sedl si na ošuntělou pohovku, kterou jsem měl před televizí. Moji spolubydlíci byli na klabě, tak jsem se nebál, že by se dřív nebo později vraceli. Vole, co je jste... zásní světla? Chvíle mi to zamrazilo. Jacku, děsíš mě, co ti... Zhasni ty světla, nemůžou mě najít. Udělal jsem, jak prosil. Toto se každou minutou horšilo. Jde o Elisu? Zeptal jsem se s rozchvělým hlasem. Udělala ti něco? Jack neodpověděl. Položil jsem mou ruku na jeho rameno. Vole, chci ti pomoct, ale nemůžu nic udělat, když nevím, co se děje. Jack nervózně klepal prstem o koleno a stále hleděl na koberec. Něco s ní je, chlape. Zavzlikal. Myslím, že je součástí nějakého kultu nebo tak něco. Vyzdvihl jsem svoje obočí. Vím, že jsem byl vystrašený, ale tohle bylo trochu moc. Tak či tak musela udělat něco fakt podlého, když teď Jack myslí takto. Proč to říkáš? Ptal jsem se. A zkoušel si nějak žádat pomoc? Víš, že jestli tě fakt tolik děsí, tak můžeš zavolat policii? Nemůžu. Otočil hlavou ke mně a málem se mi udělalo nevono. Jack plakal, ale jeho slzy byly černé. Nejdřív jsem myslel, že se mi to jen zdá, neboť byla tma, ale barvu slz mi potvrdil tím, co řekl poté. To ona mi tohle udělala. Nevím jak, ale vím, že to byla ona nepřestával plakat. Černé slzy se vsakovaly do pohovky jako inkoust. Minulou noc mě nečepala, jak tyhle kurva divný slzy a řekla, že jsem prý připravený. Co má kurva znamenat připravený? Nevěděl jsem, jak odpovědět. To, co mi teď říkal, bylo úplně mimo můj okruh porozumění a věděl jsem, že na světě nebylo nic, co bych mohl říct, aby ho uklidnilo. No, Něco vymyslíme, řekl jsem, asi po minutě ticha. Ale měli bychom zavolat policii a taky bys měl jít k doktorovi. Ať máš s očima cokoliv, rozhodně to není nic dobrého a měl by si se poradit asi s orborníkem. Jack si otřel obličej o rukáv jeho mykiny. Nemůže mě najít, řekl. Bylo poznat, že se nepatrně uklidnil. Jestli mě najde, tak. Jack zmlkl, když uslyšel jemné zaklepání na dveře. Jackie, vím, že tam jsi. Byl to divčí hlas. Je čas jít, čekají na nás. Jestli tvůj kamarád chce, může jít s námi. Jack vyskočil z pohovky a skrz zadní dveře vyběhl z bytu a vypařil se v lese za naší kolejí. Jacku, počkej! Zakřičel jsem na něj ale marně. Běžel jsem za ním, zatímco jsem vytáčel 112. Dispečerce. Jsem řekl, co se dělo a slíbil mi, že policie tam bude co nevidět. Než jsem mohl odpovědět, něco mě praštilo ze záru do hlavy a upadl jsem. Co se dělo pak, mi stále přijde jako hrozná noční můra. Ale vím, že to, co jsem viděl, nebylo nic jiného než pravda. Když jsem se probral, tak jsem byl přivázen ke stromu. Několik postav stálo v kruhu kolem jiné postavy, která byla přivázaná k židli. Co se mi rozšířil zrak, poznal jsem, že všechny postavy v kruhu měly černý hábit a modrou masku. Soustředil jsem se na toho na židli. Byl to Jack. Snažil jsem se křičet, ale moje ústa byla zalepaná páskou. Poté jsem došel k hrůzné myšlence, že nejen, jsem svědkem schůze útů, ale také právě bude svědkem obětního rituálu. Jeden z těch kultistů přišel k Jackovi a sundal si masku. Byla to Elisa. Vzala Jacka za bradu a políbila ho. On od ní uhnul a začal jí nadávat. Nedivím se mu. Já sám jsem taky něco měl na srdci, ale z jistých důvodů jsem nic neřekl. Jeden vyšší kultista začal přečítat ze staré černé knihy, Přičemž ostatní kultisté se rojili kolem čeka jako hladoví supy. Jeden kultista mu páskou zalepil pusu, zatímco další dva ho drželi v židli. S hrůzou jsem viděl, jak čtvrtý kultista vzal jednu rezavou věc. Tu věc vrazil Jackovi do obou očí a poté je pomalu vydloubil. Krev, která se valila z jeho očních důlků, byla hustší, skoro jako dehet. Aby to dovršil, kultista si vzal jeho oči a na jeho obličej položil modrou masku. Ještě žil, ale na jak dlouho to nevím. Zatímco jeden kultista stále četl z té knihy, země pod Jackem se začala třást. Černé úponky vyrašily jako démonický plavel. Některé úponky se pevně zamotaly kolem jeho pasu, některé kolem jeho kotníků a jeden vyjel přímo do jeho hrdla. Už se upadl do bezvědomí ale najednou jsem v dálce uslyšel sirény. To přinutilo čítající kultistu přestat. Co děláš ty idiote? Zakřičel jeden ze kultistů. Když teď přestaneš, tak... Země se přesá třást a úponky se vrátily tam, odkud přišly. Zavládlo hrobové ticho. Všichni kultisté nehybně stály a místy připomínaly suchy. Ticho Posléze narušil Jackův tichý zlověstný smích. <mín> Naštvali jste ho. Jack zasyčel. To byla poslední slova, co jsem od mého kamaráda slyšel. Viděl jsem ho rozpoutat se z těch pout, jako by to nic nebylo. Jack útočil na všechny kultisty, rozsápal je jednoho po druhém a jejich ostatky rozházel všude pomrazem pokryté trávě. Pomalu jsem ztrácel vidění. A jako se začal vzdalovat. Jen jsem chtěla, abych upadl do bezvědomí. Než jsem uslyšel to hrůzné křoupání. Zvuky lámání kostí a rozmačkaných orgánů. Můj bývalý přítel požíral únosce a já tušel, že jsem další na řadě. Probudil jsem se k policistovi, co mi svítilo v liče. Je živý, Fofrem, potřebujeme záchranáře. Posadil jsem se a rozhlédl se kolem. Já... Já... Já žiju? Zamumlal jsem, přičemž jsem v mysli stále měl šero. Vím, že si zprávě prošel docela s zvěstvem, chlapče, ale je tu cokoliv, co by se nám mohl říct o tom, co se tu stalo. Neho být, řekl jiný strážník. Vyslechneme ho, ale až ho dostaneme z téhle díry. Vždyť má nebo boku pěkně hnusnou ránu. Dobře, promiň mi to kluku. Podíval jsem se dolů a všiml si, že moje triko bylo nasáklé mou vlastní krví. Kvůli mému tehdejšímu stavu jsem nic necítil, ale vypadalo to zlé. Co cestu do nemocnice jsem nepromluvil. Neviděl jsem, co říct. Věci byly ještě horší, když mi v nemocnici řekli, že ač přežijí, chybí mi jedna ledvina. Už je to něco málo přes rok, co se tohle smetlo. Všichni o tom slyšeli ve zprávách a naše škola skončila pod slušnou palbou, protože si nevšimli něčeho takového, co se událo nedaleko kampusu. Jack Drescott je stále hledaný a je momentálně zodpovědný za vraždu deseti studentů a za pokus o vraždu jednoho. Už jsem toho řekl víc než dost. Stále nevím, co ten kult měl být zač, nebo proč vůbec byl, a co se tehdy snažil vyvolat. Samozřejmě, nikdo to ale nebude o moc víc zkoumat, neboť to zní směšně, ale doufám, že někdo, kdo toto čte, se pokusí zjistit víc. Pokud ne, tak se asi opatrujte. Konec konců, všem se nedá věřit.